Zdravím diváky televize Neon. Dnes je 15. listopadu a Univerzita Tomáše Bati si pro své uchazeče připravila den otevřených dveří. Můžete nám říct, na kterých fakultách se den otevřených dveří koná? Ano, koná se na celé univerzitě, čili na všech našich 6 fakultách. Máme připravený bohatý program, pravidelné přednášky například v 10, ve 12 a ve 2 hodiny na každé fakultě. Návštěvníci se potom mohou podívat do všech našich laboratoří a ateliérů, kde si mohou prohlédnout a osahat si vědu a techniku. Líbily se mi hlavně práce a taky to, že studenti už pracují pro různé firmy, že nevytváří něco jenom tak. Nejvíc mě tady zaujaly laboratoře. Asi, že se všichni tady znají, ta rodina vlastně, že všichni jsou tady takový jako kamarádi, což jako ve velkých městech, ve větší jako v Praze není. Proč by měl uchazeč o vysokou školu studovat UTB? Protože nabízíme celou škálu oborů, od humanitních přes technické až po umělecké, takže si u nás každý vybere. Navíc jsme mladá, dynamicky se rozvíjící univerzita, takže máme kvalitní pedagogy, kvalitní přístrojové zařízení a prostě celkově kvalitní výuku. Navíc jsme tady ve Zlíně všichni tak nějak pohromadě, takže jsme jedna velká rodina a prostě se tady ve Zlíně krásně studuje. Na další den otevřených dveří se můžete těšit v lednu. Pro televizi Neon, Tereza Vodáková.